Tady máme Kubu. Tady je Marta. Všichni mají pěkné kytky. Tak tady máme jednu kameramanku. Jdu nás natáčí. No jo, Marta. Nazdár, co děláš? Já. No. Klepu se strachy. Co? Klepu se strachy. Klepeš já taky, no. Vyzerají, co by na vysvědčení, no. Klepe se ti vůbec taky, no. Se omlouvám, protože musel naléhavý úvodu vodě. Jménem všech meteorologických pracovníků, protože ty k nám také patří, abych vám popřál všechno nejlepší do dalšího života, abych vám popřál, aby se vám dařilo, aby se vám splnilo všechno, co si kdy přejete a budete přát. No a vy jste na naši školu vzpomínali jenom to dobré. Bylo tady spousta dobrého, byly tady některé věci, které se nám třeba nelíbily, možná že i vám, ale to k životu patří a tím se nedá nic dělat a myslím, že tím se budete potkávat i jako v dalším životě. Takže přeji vám teda všechno nejlepší a ať se vám daří. Abychom se setkali s naší budoucností, abychom se rozloučili se všemi našimi přáteli, učiteli a spolužáky, abychom se rozloučili se všemi veselými i smutnými příhodami do základní školy, které se stanou pouhými vzpomínkami. Stojíme na hranici, kde se naše životy rozdělí a každý půjde svou cestou. Samozřejmě někteří z nás zůstanou v kontaktu, ale někteří ne. Když se nad tím zamyslíte, před nedávnem jsme byli ještě malé děti, které si hrály na schovávanou. Nyní budeme mít šanci ukázat naše charaktery a osobnosti, které se nám vytvořily naší prostředí. Za pomoci toho, co jsme se zde naučili. Dovolte, abych poděkovala všem učitelům a učitelkám z naší školy, za jejich výčet a pérovězky. Za věčnou trpělivost, snahu nás něco naučit a často učit. Další vyznamenání 1,25 průměrný prospěch má Martina Jelínková a Lukáš. Další vyznamenání. A poslední vyznamenání průměrný prospěch 1,5 Markéta Duška. Děkuji.
třetím místě je němčina 2,41 setin a až na čtvrtém místě matematika 2,43 setin. A potom už následuje za matematikou následuje hned fyzika chemie 2,39 setin a fyzika 2,36 setin. Ostatní předměty už mají potom průměr od 1 od 2. Tělocvik vám můžu sdělit. Tělocvik má průměr 1,19 setin. Neměli všichni jedničky, z tělocviku byly tady nějaké dvojky. Ještě jsem zapomněla cvičení cvičení z českého jazyka 2,43 setin a cvičení z matematiky 2,43. Je druhým nejvýznamnějším dnem ve vašem mladém životě. První den byl asi ten, kdy jste poprvé vstoupili do této školy, jsou vy žáci a dnes po 9 letech ji opouštíte. Prožili jsme spolu hodně chvil, některé krásné, některé méně radostné, ale věřte mi, i když jsme se na vás někdy zlobili a měli jsme spolu různé nesváry, tak vždycky to bylo jenom proto, že jsme se my snažili vás víc naučit a snažili jsme se z vás vychovat slušné a poctivé lidi. Nakolik se nám to podařilo, posoudíte brzy sami v dalším životě. Myslím si, že za několik let budete rádi s úsměvem vzpomínat na všechno, co jsme tady ve škole prožili, co jste prožili v těchto lavicích. Máte před sebou krásné a dlouhé 2 měsíce prázdnin. Přeju vám, abyste si je užili co nejlépe, protože možná pro některé jsou to poslední prázdniny, bezstarostné prázdniny v životě. Dávejte na sebe pozor, ať už při koupání, při sportování. Mnozí z vás se teď stali účastníky silničního provozu, takže nezapomeňte na to, co jste se do školy naučili. Nezapomeňte dodržovat dopravní předpisy, vyhlášku a tak dále. Buďte opatrní při tom, protože úrazy na malých motocyklech už jsou daleko horší než na kole. A úplným závěrem. Přeju vám, aby se vám ve vašem dalším životě všechno dařilo. Přeji vám mnoho úspěchů, ať už na středních školách nebo v učebních oborech. Hodně lásky a štěstí v osobním životě. Ať už jste v budoucím zaměstnání, které už jste si někteří vybrali, někteří si ještě vyberete, ať jste v něm šťastní a spokojení. A pamatujte si, že kdykoliv budete potřebovat poradit nebo pomoct, nebo se budete chvíli jenom podívat, nemůžete kdykoliv přijít, dveře do školy jsou vám otevřené. A myslím, že můžu mluvit nejen za sebe, ale za všechny pedagogické pracovníky, že všichni vám kdykoliv rádi poradí a pomohou a kdykoliv vás rádi. Děkuji vám a ještě jednou vám přeji štěstí. Turbulence. Do you fear?
in my anguish. In the promise.